deska se jmenuje Hastermans, Aftermans and Bubax. Vyšla 17. listopadu a je to naše druhá deska v pořadí. Na rozdíl od Čekání na robota, tady jsou trošku temnější tóny, protože Čekání na robota bylo takové rozjuchané a taková poměrně jednoduché elektronické melodie veselého typu. Tady jsou trošku složitější, temnější tóny, i v textech se jako zabýváme trošičku tmavějšími odstíny duše. A proto je taky obal černý a je to celé o takových vnitřních strašidlech, proto ten název Hastermans, Tattermans and Bubax, takže strašidla v naší duši. Jestli nemám blbý, jestli nemám blbý víc, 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 jestli nemám blbý, jestli nemám blbý víc. Jsme dělávali vždy hudbu a dělali jsme na první hudbu na zakázku, byla také pro Marka Najberta, který natočil Protektora a teď před 5 lety natočil Mistry, tak to byla první naše hudba na zakázku celovečernímu filmu. To ještě neexistovali MIDI lidi, ale dělali jsme i my. A nyní to vlastně vypadalo podobně, jenom jsme se báli toho, že je film o swingové éře, kdy my jsme spíš jako od hudebně, tak od 60. až 70. let vyrůstáme, že to, nám to bude jako nesedět. A nakonec jsme se z toho vylhali samplováním kousků starých šlágrů a snad to vyšlo. Takový mírně zastydlý modernismus, který se ale jako hodí zase k té době, v níž kvetl. Yeah.